A tohle už je ukázka z vaší praxe, ne? Tohle je krásný dvůr a banketní tabule Černínská. Černínská, vy znáte, to mě fascinuje, vy znáte i některé ty historické večeře, že jo? Některé, no jak myslíte, znám? No, no víte, jak proběhly, nebo jak se stolovalo? Jako osobně jsem je nepamatoval. No ale já vám chci říct, já totiž jsem zažil na Slovensku, v Česku ne, tady se šetří, na Slovensku historickou večeři, kterou dělala firma, banka, proto si jaký pozvali mě. A furt mě říkali, hlavně neříkejte, pane Kraus, že to je catering nebo pohoštění. Toto je historická večera, francouzská, renesanční. Tam byl kompars v kostýmech, nacvičovali už odpoledne. A pak jezdili s ledovejma dortama, vysokánskýma. A bylo to teda, říkali mě, že to je symetrický dvě křídla. Správně. Stany tam byly. A já uprostřed, nádher. A měli páva? No, bylo to, takhle, ono, to bylo jako, to dělala Slovenská banka, ale celý to bylo v Rakousku. Jo, to je a my jsme přes Dunaj koukali na Bratislavu. To bylo u císařského dvora totiž, blíž ke dvoru. No, blíž ke dvoru. A jeli jsme tam ve fiakrech. Ve fiakrech. No. Krásné. Čili závidím vám. To ne, tam jsem si mě nepozvali ještě. Měl byste ochutnat. No bez toho ochutná. By to nemělo ten fór. Tohle. Máte jahodovou, to vám asi vyskočí z toho talířku toužičku, proto máte ten příbor. Ten tařička byla na ten sorbet. Jo, to taková buzerační večeře vlastně. No, buzerační večeře. Tak takhle to má. Chtělo to přípravu nějakou, to dobře, ano, už máte to má. V pravé. Ano. No, já jsem s tím mám už takový lehoučky, to je dobrý. Jsi možná vzal taky tohle potom. Můžu to začít z kraje, ano, nebo ano. Je to proti příště? Je to z kraje, zleva, zprava. Nebo jak začínali oni v 19. století? Zleva, zprava, zprostředka. Jo? Zkuste, ta je jahodová. No a výborně. Šetřili jsme smetanou, aby vynikly jahody. No to jste udělali dobře, protože já smetanu moc nemusím. Teda takhle mě nevadí, ale tělu vadí. Vy jste neskusil šampaňský sorbet. Já se zeptám paní Taťány, jak vám chutná. Je to výborný. No já si ho dám potom, no to se dá vidí, ale já si ho dám potom. No tady v těch světlech ramp, to taje hodně rychle. Jo, ale prosím vás, my tam máme nějakou fotku s těma příborama, dejte to tam. Fotku s příborama? No, to jsem si říkal, že vy budete první, kdo... Kosa, tohleto. To je z Pupu. Ty zlaté příbory, to jsou skutečně příbory rodiny Pupů. To jsou rodiny Pupů? Mm-hmm. Jsou zlatý nebo co? Pozlacený. Pozlacený. Budeme to přehánět. No a teďko dejme tomu. Takhle si sednu, mám tady toho. Ano. Teďko řekněte. První chod bude? První chod je polévka. Polévka. Ano, to poznáte podle lžíce. No. Ne. To se pozná podle lžíce na polévku, že lžíc je velká řada. Já jsem tak mazaný, že já poznám, že na polévku je potřeba lžíce, to vím. Ale jako já to nemůžu brát takhle zprava, nebo to jo? Ano, jistě. Jo, zprava. To jde takhle. No, a zleva. A zleva, no jako, podej, symetricky. Ano, jo. Symetricky. Jako od konce, od krajů, prostředku. Čili je to, nemusím lovit, že je bacha, ne, ryba. Ne, oni by vám to měli servírovat tak, jak abych jsou příbory bral od kraje. No tak jsme to vyřešili. No. Opisovat. No a tady trošku ještě mám čurbe, starý bod zdola. Dezertní příbor, no. Tak třeba na palačinku. Dál chybí jim tam samozřejmě pupu, mlžička na zmrzlinu, tak proto. No a pak byla nějaká ještě drobnost, která se mohla sníst tou malou moka lžičkou. Touhle. Ano. Třeba budu. Čili tady jedu z krajů a tady od zdola. Ano. A když udělají změnu v menu? Neudělají. U dvora nedělají změny. Nedělají. To se dělá dneska. A tohleto? To je slánka. To je slánka. A teďko tohleto mě oni nalejou. To jsou skleničky Františka Ferdinanda d'Este. Ty jsou teda skutečně z konopiště půjčený. Tentokrát si nedělám legraci. A ty jsou taky postavený podle toho, jak se podávaly nápoje. Jak se podávaly, to nevadí, on mi naleje a pochopím, že... Jistě, to jde že to bílé, červené, přípitek šampaňské, zelený pokál na rýnské a tak dále. O ty číšníci znají. To znají. Když hosté musí být stejně sehraní jako obsluha. Když jedno nebo druhé kulhá, tak to nejde. No dobře, na barokní bankety. Mm-hmm. A promiňte, ale vy, když jste předtím dělal toho kastelána, tak jste měl na starosti celý zámek, nebo co, že jo?
Ale to byly normální bankety. To nebyly barokní bankety. To byly jo. A viděl jsem po jedných hostech třeba kulatý stůl, završený odpadky jako kužel. To byl banket. Byli z jedné severské země, nebudeme jmenovat. A oni měli ve zvyku to takhle hromadit? Zřejmě. Bylo to překvapivé. A vy nemůžete říct, co to děláš, ty prase, proč to dáváš? Já jsem tam byl jako sluha. Byl tam, se musí. Ano. Já jsem musel poděkovat. Poděkovat, je, díky, to jste hodný, že jste ten kužel vytvořili. Ale ono u nás je řada těch šlechtických zámků a sídel, ne? Spousta soukromých zámků. Že jo? Mm-hmm. Hodně jich je. Já jsem se jednou odstnul v jednom zámku jedné paní baronky a ona těsně před příjezdem 20 hostů z Anglie, které jsem tam přivezl, zavolala, že upadla a jede do nemocnice. A já říkám, ježiš, tak půjdeme někam jinam. Ne, kuchařka je doma, všechno zařízeno. Přišel jsem z hosty do bytu, domů paní baronce a kuchařka řekla, tady máte klíče, zavolejte mi, až bude konec. A jsem se odsnul cizí domácnosti a skutečně jsme to zvládli až na to, že to číslo, co mi ta dáma dala, bylo špatné. My jsme zůstali zamčený na tom zámku s těmi hosty. S těma hostama. Tak jsem viděl, jak všichni v těch klubovkách budeme spát. No. Nakonec nás vysvobodila nečekaně jedna příbuzná, jiná baronka. A ono to taky trvá dlouho, ne, ta večeře? Ta trvala dlouho. Jak tak dlouho trvá taková? Tak dnes? No. A nebo tehdy? Ne, tehdy ne. Se začínalo v 10 a končilo ve 3, ve 4 ráno. Ano. A dnes to zvládneme za 2 hodiny. Za 2 hodiny. Hmm. A oni dřív začínali v 10, tak jo? Tak v Itálii hlavně tam bylo horko. Ano, tam bylo horko přes den. Bylo divadlo, pak bylo jídlo, pak se tančilo, pak se vrátili k jídlu, zábava. Za svítání si šli lehnout a vstávali odpoledne, že? Nebo popolední. Krásný program. A tak asi se to nedělalo každý den. No to asi by člověka trochu vyčerpalo. No, ne. No ale vy, když dneska třeba máte tohle zadání, že si to u vás někdo objedná, tu večeři, nebo ten banket teda, a on může být ve dne, ne? Taky v oběd. Jako. No pro současné hosty to děláme ve dne. Ve dne, že jo. No a teďko, co když se vám stane, že vám tam přijdou ty hosti a někdo se v tom vůbec neumí chovat, nebo je tam problematický host? To se stalo. No. Třeba když podáváte ústřice, tak u těch hostů je, že je to v ceně, tak se toho ty český hosti nechtějí vzdát, že jo. No. Přitom k té ústřici mají tady tu zásadní nedůvěru. Takže to skončí tak, že tu ústřici vezmou a teď nejde ani tam, ani zpátky. Jo. No, to je takovej moment satisfakce pro mě. Jo, pobavit. Ani tam, ani. Já to ukážu, musíte srknout nahlas, že jo, ústřici. To krásně. Musí to být nahlas? Ano, ono to moc nahlas nejde, teda bohužel, no. Ale musí to být slyšet. Takže stane se, že hosté jsou nevybaveni, nebo třeba hosté, nadíváte křepelku foie gras a lanýžem. Ten lanýž je takový krásný oříšek, křepelka má vlastně dvě masa, to má víc světlý. Si vás teď slyšejí ekologové, tak omdlívají. Jsme v Čechách, tady je to ještě dovolený. To ještě ne. A teď to foie gras tam udělá vlastně ten vynikající tuk. A host řekne, že je to rozbředlý takový uvnitř. No, to je. Já jsem dával na Instagram. No, je kvalifikovaný. Jsem dával na Instagram Beef Wellington, což je nádherný kus svíčkový obalený ve špenátu, v žampionech, v listovém těstě. Peče se to na 53. Na 53? No, pak se to 8 minut nechá, no tak. Nebyl jste to vy na tom Instagramu, co mi napsal? Já když jsem to rozříz, tak z toho tekla šťáva. A to je ono, to maso musí být úplně šťavnatý. A někdo mi napsal, že to máte syrový. No ne, ale tak jak dlouho se to peče na 53? No až je to 53, to není jak dlouho. To je až, my pečeme všechno v kamnech na dřevo, takže pečeme daleko rychleji než v konvektomatu. Ale to není jak dlouho, prostě maso musí mít 53, pak vyndáte a necháte stát. A jak měříte tu teplotu? Je taková jehlu. Máte tu jehlu, jo? Máme tu jehlu. Tenkrát oni neměli, ale ne. Tu jehlu. A oni měli možná větší nos, než máme my dnes. To ale že 50, si taky něco udělám. A když si to udělám na 60, tak to bude jenom... Tak to bude podešev. Jo. Hovězí musí být šťavnaté. No to musí, a čili 53 je obecně pro hovězí? Ne, 53 ne? Je pro Beef Wellington. Pro Beef Wellington. A který je nejtěžší z těch jídel, co jste dělal zatím? To nás teprve čeká. Jo. Třeba bažantí prsíčka s poširovanou bramborovou kaší a kaštanovým pyré. Pane, jo? To už jenom to, jak jste to řekl. Já jsem dostal vzpomínat, jak se to řekne. No. Rychle. Nebo želé jsou velice zrádná. To je oblíbené jídlo 19. století. Spousta nádherných forem na želé. Mám kamarády, který umí do želé zalít bábovku. A já když udělám želé, tak buď dáte hodně želatiny,
A to žele dobře vyklopíte, ale vůbec se nedá jíst, protože to není dobrý. Nebo dáte málo želatiny, žele vyklopíte, ono se krásně zatřese a pak udělá blum. A můžete dělat znova. A když máte pak volno a jste doma, tak taky vaříte? Volno? No. Přemýšlím, když jsem měl naposledy doma volno. No, den volna nemáte? Ne. No, vaříme taky, ano. Jo. Hmm. Tak ono je to, vy jste šťastně jaksi v té profesi, která vás baví. Ano. Naplně. To je krásný, no to je krásný, no to je štěstí. I pro to soužití potom. No. V tím ho věřím. Ne, to každému nevíde, tak to jako jsou muži, co rádi vaří, a ta žena pak logicky tolik nevaří. To veliké dobrodružství. No, tak já jsem na druhém břehu, jako. A vy třeba děláte velký ty večeře, tyhle historické. Ne, úplně velké neděláme. No tak pro kolik lidí třeba? Tak jsme dělali pro 40. Pro 40, no to je hodně. Autobus. No to je hodně, 40 no. Lidí. Bylo to pěkné, no, náročné. No jak trvá ta příprava dlouho? Půl roku. Proto to Ivanka nedělá, no. To trvá půl roku? No od poslání pozvánky přes výběr menu až k usednutí ke stolu jistě. A kdo rozhoduje o menu, jako vy? Pán domu. Pán domu. To nejsem já jsem ten, co to připravuje. Pem. Čili oni si to u vás objednají? Já vám můžu dát trošku na čelo ten no, sůl s... Ten mi vyrazil pot. Ten led ze solí. Sůl ale, Doran. Ale ne pán domu. Čili vy to děláte, když si to někdo objedná jako slavnostní večeři na zámku někde? Jo? My úplně upřímně, my to děláme výjimečně, abychom zkusili, já sám, neznáte film Vatel o slavném majordomovi prince de Condé? Gérard Depardieu v tom hraje. Aha. A slavný banket pro Ludvíka 14. A tam je vidět, co ten majordom musí od prvního zadání udělat za kroky, aby potom král mohl zasednout k banketu. No, o tom nepochybuju, o tom to vím, jako ne z tohle filmu. To jsem chtěl zažít. Takže proto jsme ty bankety dělali a jinak ona dnešní společnost není vybavená na barokní bankety. No ne, my jsme o to nějak odříznutý. Už se to moc, no, už se to dneska moc neděje. No a kdybych si to objednal jenom tak mezi náma, dejme tomu. Si to objednal. Já vám pak dám vizitku. No, a pro 20 lidí chtěl bych to v nějakým slavnostnějším takovým prostředí nebo to. Co tak by to asi stálo? Tady po to, kolik těch křepelek byste chtěl? Co nejvíc. Těch... No. Takhle, podle ceny pak budeme ubírat. No. Já pošlu produkci rozpočet. Ne, mě zajímají suroviny, jako jenom tak, kolik bych měl počítat. No to se takhle přece nedá. Jak to ono, 20 lidí, tak 20 hlavně, křepelek. Víte, jak je velká křepelka? To no. By byl banket. No stačí jedna křepelka, no tak tomu bude mít ještě... 12 chodů aspoň. No dobře, ale... Neuvažujete-li o 12 chodech, nemám zájem. No 20 lidí, 12 chodů, to je 240 jídel, hele. A ještě mezi tím mezichod sorbet a na závěr zmrzliny. No. Bylo i 18 chodů. Ne, 12 chodů. No ale já bych dal každému jednu křepelku. Co vás to... byl ten pán domu, by na tom menu bylo napsáno ale... křepelka, banket křepelka. No ne, že by měli další chody potom, ale tak má na ochutnání jednu křepelku, jako, co je na tom špatnýho? Nic, křepelka je dobrá. No ne, a to musí být plný talíř křepelek, nebo co ne? No, třeba na tom banketu, co jsme dělali, jsme byli podlí hostitelé a ty křepelky jsme dali mnoho křepelek na jeden talíř a hostům jsme pořídili takovou vidlici jako v baroku. Ať si vezmou. A museli si poradit. A to je legrace, když host má dostat dlouhou vidličkou křepelku z talíře jiného na svůj. Občas skončil v jiném talíři někoho jiného. Jo. A to veselé. No ne, ale já právě myslel, že by každý dostal rovnou, aby nemusel si ji tahat. No tak kdybych chtěl takovouhle honosnou pro 12 lidí, tak jsem myslel, kolik by ty suroviny tak stály. No. Já jsem v tom ztracen. Vy byste chtěl, abychom přinesli hostovi jednu křepelku? Ne, no, ne, host by měl na talíři. No, to je právě ono, barokní banket nemá, nad host si dává na talíř sám. To se nenosí. Aha, to je všechno na stole. To je stolování à la française, to je po francouzsku. A teď jde o to, kam dáte ty křepelky? Takovou hromadu křepelek udělám a vy si budete... A jsou uprostřed stolu? Ano. A co, když já jsem na kraji a mám to? Toho máte lokaje, který mu řeknete. Já mu řeknu, hlídej křepelky. Ono to bylo tak, že v podstatě si hosté dávali to, co měli nejblíž. To no právě. Měl hostitel, to jest král nebo pán domu. A když někdo jo něco chtěl, tak poprosil lokaje, aby mu to přinesl. No to jsem právě měl na mysli. To má teda ten, kdo to pořádá, čili já bych seděl u křepelek.
foie gras lanýže. A on by řekl tomu lokajovi, ať mu dá křepelku, a já bych si hlídal, jestli jde po třetí, tak bych řekl, už stačilo, ne? Tady teďko si dá Jarda zase. No, ale chtěl jsem tak vidět, kolik je ten rozpočet na to jídlo, na ty suroviny. Tak křepelka stojí kolik, křepelka? V makru? Ne, no tak... Oni jsou skutečně farmy na křepelky, a to byste je musel škubat. To je zase velmi náročný. To na to nejsou nějaký škubárny? Ne, to nejsou škubárny, oškupat křepelku je horší, než jí koupit. To makru. Jo, ne, tak ale já myslel... Křepelka nestojí mnoho, mnoho stojí ten lanýž. Mnoho stojí to foie gras. No, lanýž to vím, ten je drahej. No. A já ale dobrý. Mně to nechutná. Ne? To chce trénink, jako s ústřicema. No, to já se nebudu. Pátý lanýž. No, já se nebudu. Já jsem měl pět lanýžů určitě. Ale já se a vždycky to řeknou, oni takový. A tohle je v tom lanýž. No. A to lanýž vždycky tak řeknou. A měl jste bílýho lanýž? To nevím. To ne. Ale ne, ale na druhou stranu, víte, že když se dělá catering nebo pošť, jak se řekne tak na osobu, ať je to, já nevím, 1000 korun třeba. Nebo tak, tak kdybychom to dělali. Já vám to řeknu jinak, ten banket stál 2500, když jste ze mě tu částky chcete vymámit. No. Ale byl suportován krajským úřadem Plzeňského kraje v rámci barokního festivalu, takže stejně nevíme. Ještě jsme na tom prodělali boty stejně. Jo. Ale zažili jsme to, to je hezké. No tak zažili to se dá ty... také zažít jenom párkrát. Ano. Začali jsme ty křepelky na tom umaštěném obrusu potom. No tak já nevím, co jste čekali. Ale... To, že nás odebírá Jan Kraus, bych nečekal. No to já neříkám, že vás odebírá. Já jen tak někoho neodebírám, protože mám pocit, že mi to tam dělá čurbes, ale rád se na to dívám. Nebo se na to rád podívám. A jak říkám, i s těma, co dělají... tyhle ty cestopisy nebo reportáže v zahraničí, tak to mě taky baví. Ale musí být dobrý ten průvodce, což vy jste. No, ale my tady máme, no ne, ale tak vy jste studoval co? Já jsem studoval marketing a fotku. Marketing a fotku a vy, Honzo? Marketing a média. Marketing a média, no tak jako takový ty vědomosti o trhu jste nějaký měli. Nicméně to vaše bylo záslužné, co jste dělal s těma taxikářima. Já jsem myslel, že jsem zpíval činasky, že to bylo záslužné. Ne, ale ve své době to bylo jaksi něco, co nebylo tak obvyklý a objevilo to vlastně z toho, pak to brali ty normální tištěný média, si pamatuju, a byla z toho taková aféra. A to je takový pojem, se z toho stal, že jo? Já si představu ten sejrak má ten. No, ale vy jste dělali, jsem třeba koukal srovnání Prahy a Brna, jako teda v tom pozitivním slova smyslu. Nevyšla z toho Praha úplně dobře. Nevyšla? Moc ne. Ne? No, jako to samotný centrum je takový, ona většina Pražáků a Pražaček nechodí do centra, no, takže jsme ho tak jako odevzali tomu turismu, udělali jsme z něj trošku Disneyland, když to... Brno je... Má výhodu, že tam žádný turisti nejezdí. Má trošku. To bych jenom chtěl říct, že máte pravdu. Ale takže Brno... jste v Brně byl. Ne, ale Brno vzkvětá, no. Brno vzkvětá, no jasně. Ono to je vždycky jednodušší být druhý. No a ono je to na něm vidět. Oni začínali tak dole, že nemohli už padat nikam, tak už jsou... Ale vzkvětá, to se nedá popřít. Ale jiný srovnání jste nedělali, nebo jiný města. Prahu, Brno, ještě něco? A byli jsme v Českých Budějovicích. Českých Budějovicích. Kdysi jsme byli v Plzni, v Olomouci jsme teď byli. Nádherný město, jeďte. Olomouc. No a teď to mě... jako vědí Olomouc. Jako ne. Jo, a teď mě řekněte, vy máte teda nějaký koncept, jak to děláte? Oba to točíte, jeden je tam vždycky vidět? Ne... Já točím, takže se když tak nedivte, že moje odpovědi jsou taky vachrlatější. Já před tu kameru právě moc nelezu, takže mě se tady jako hodně klepe to srdce, když tady sedím. Ano. Takže většina odpovědí bude tady na zkušeném parťákovi. No, já se taky klepe srdce. Já se budu usmívat, to mi trošku. Ale ne, ale tak vy jste ten hlavní jaksi průvodce, ale občas tam je kolega, ne? Občas se on si dělí, no. No. Protože vypadá samozřejmě mnohem líp. Já nevím, co vy máte vůbec za trauma, ale... Mám, vás, no, tak jako... Já vás vezmu na terapii a za týden budete mít pocit, že jste Jean Marais, hele. Teď mám trošku pocit, že není jsem. Se zase napil. Na tom gauči, vyní. Můžu vám dát ten sorbet, to vás ještě zvedne, jestli chcete ne, nebo chutnat. Děkuji. Ne, ale a vy právě to děláte půvabně, ono to působí skutečně upřímně. Vy jste strašně hodnej, opravdu. Já jsem, já to vím. A vy to taky děláte, ale vy to taky děláte skvěle, jsem chtěl říct. No ne, tak jsme oba dobrý, no. No jestli... Proto jsme se sešli taky jestli... tady, no. Já ale... jsem na to vždycky koukal dřív, na ten váš pořad. No, proč mluvíte v minulým čase, že? Ne, ale
a mě zajímá to porovnání těch českých a britských, v angličtině těch videí. Tak protože tam je jiná základna diváků, dá se říct, u té angličtiny, že jo? Některé věci se možná musí víc vysvětlovat, že ten turista některé ty základy naše nemá, ale víceméně jako až s podivem, jak jako je to jedna ku jedný. Jedna ku jedný. Oni, musím říct, že český turisti často nemají rádi ty zahraniční. A bylo to vidět třeba v době, kdy sem zahraniční turisti nemohli. A český turisti chodili přes Karlův most, říkali mu Karlák. A vždycky říkali, jako, to je super, jak tady nejsou ty turisti. A no. Říkám, a vy jste, no a my jsme český turisti, to je něco přece jiného. No. Ale překvapivě ty potřeby jsou podobné toho turisty. Ať už přijede z Čech, odkudkoliv, nebo z... No, ale ono to tak je, on vám ten cizí turista trošku to město vezme, když chodí ty průvody a tak dále. To jste zachytili tu zprávu, že některé města už jsou proti těm kolečkovým kufrům? Ano. Protože to dělá strašný kravál? Ano, v celetní musíte jít tím prostředkem, aby to nedělalo. V celetní to máme u nás taky už? No, tam, ne, tam, jako vydlážený, tam je vydlážený prostředek, ten je teda spíš, aby sváděl vodu a aby mohli v podpatcích lidi chodit, ale dá se tam hezky táhnout. To je taková blbost. No ale kde to je? Celetná, to je mezi... Ne, celetná vím, kde je. Ale to, kde zakázali ty kolečka... Benátko, ne? V Benátkách, nebylo to Benátkách? Benátko se nějak řešilo. Jo. No, Bená ještě někde... Podle mě, kdyby to nebylo Chorvatsko, tak se to tady neřeší. No. To je jako jediná země, kterou známe tady v téhle zemi. Ne, ale proto, ale já jsem od té doby to sledoval, on to opravdu dělá kravál. Dělá to velký kravál. A když vám jde 300 lidí s kolečkama a vy tam bydlíte, no, tak to je na to se zastřelit. Je to zvuk prostě před katastrofou. Ne, tak ale druhá pravda je, že on si to vlastně člověk není schopný představit, ale ten Orloj je nemůže jako uspokojit. To očekávání je tak obrovský a je kolem toho tak pompézní příprava. Čeká tam tolik lidí a pak tam projedou tyhle ty loutky a zmiznou, tak ono je to jako předurčený ke zklamání. To je strašný, když to takhle popisujeme. No. No ale tak to je zajímavé. A ještě něco je takovýhle hlot. jako z Prahy. Já si myslím, že se třeba dívá pan Orlojník a právě rozmlátil televizi, prostě nejsložitější hodiny ne, na světě. No ne, tak on za to nemůže, za to nikdo nemůže, no tak to je historická věc, no. A podívejte, stojí tam pořád, přestože si můžou říct a sdělujou si na Google, je to pekelný, hned tam jdou další, podívat se, jak je to pekelný. Ale ono to je krásný, akorát je to strašně staroučký, no. A on je nějaký rozhašenej teď ten... Orloj, no. Vážně? To jsem nevěděl. Jo, tam je nějaký problém. Bůh ví, kolik je hodin taky a tak. Ale tomu taky nerozumím. No ale je ještě něco takového podivného z hlediska těch objevů. Tak Karla, že neviděli, jako mysleli na Karlově mostě nebo co? My jsme dělali, protože se objevují jiní průvodci, kteří na YouTube natočí to, jak navštívili Prahu a často jsou to mimo praští. V tomhle případě to byl britský, myslím, YouTuber, mu říkejme. A měl úsměv o Tucha Kuchu a popisoval, jaký to je v Praze a jedna z věcí, kterou popsal, bylo, no a tenhle ten most se jmenuje Karel IV., nebo Karlův, mají tady jeho sochu, ukáže sochu svatého Jana Nepomuckého a říká, a z nějakého důvodu ho zabili a schodili ho dolů do té řeky, no to asi tady prostě s lidma dělají. Jo, to je jak z nějaký rezervace na Andrtálců. Tak si jenom popletl dva různý příběhy, dali dohromady. A potom teda ještě Střelecký ostrov přejmenoval, nebo si myslí, že se jmenuje Bobří. Protože na Střeleckém ostrově se rozmnožili ne bobři, ale nutrie a nutrie vypadá jako bobr, ano. Takže mu turisti říkají Bobří ostrov. A to je velký hit. To je velký hit. Bobří ostrov. No, jo. Já si myslím, že spousta lidí odjede a nemá vyfocený ten Orloj, ale vyfotí si ty nutrie. Opravdu? Jo. Ono se to prej dá jíst, ale... Nutrie. Jo. Ale prej už to lidi nejedí, takže se přemnožili hrozně. Takže no musíme tak, těm turistům vysvětlit, že můžou vyfotit a sežrat. Ono, když máte třikrát denně nutri, tak už pak nemůžete. Ale já to taky se slyšel, že se jedí a ty lidi ještě dávali najevo, že nevím, co je dobrý a tak. A prostě vás kolik... banketech, jo. To se ještě neměl nutri, kamaráde. No, to je nutri, co... To je žrádlo. Setčí sepelku. A kolik jste udělali za tím videí dohromady? Za těch 7 let? Tak 2000. 2000. Tak časově to je? Takhle, my máme každý týden jednu epizodu, ale často děláme něco navíc. Takže je to hodně. Nedávno jsem se právě na to koukal. My jsme měli teď nějaký 7letý výročí toho anglického kanálu Honest Guide. Tak jsem se koukal, bylo to přes nějaký 2000. No a časově, kdybychom to posčítali, ty časy těch videí? No, tak to bude... Každý video má 10 minut, 5 minut. Takhle to myslíte? No. No, strávili jsme s tím flák života. No to je krásný, no ne, a kolik toho taky vlastně je k dispozici, že? Jako kdyby, chtěl byste to nakoukat celý? Ne, ale že to je kus historie. Na DVD byste chtěl. Cože? Na DVD bychom vám to poslali. Na DVD? No jasně. Já nepoužívám DVD. Co používáte? Mě by zajímalo, co používáte.
Já streamuju všechno. Hezky. Co jste myslel? Ne, ne. Sedím doma u starého CDčka. Jo, ano, pojď sem, už to běží. Si myslíte, že jsem demen, nebo ne, co? Vůbec... Si nemyslím. Ne, no, takže jo, mám to dali na DVD. A já nyní, tak, to hezky vypadá. Ale už je to pryč, ale... To nezajímá, streamuju všechno, co jde streamovat, mě nezajímá. Si nebudu zaflakávat místo, já žádný na to nemám ani už. Ale ne, tak tohle to je taky v tom kus historie ohromný. Vy byste měli udělat možná z toho nějaký soubory historický, aby to člověk jako... Aby to nemuselo zhlédnout vše. Ne, ne, že tak tam samozřejmě vy to máte v nějakých playlistech, ale že byste to mohli z těch začátků, protože to už se od té doby změnilo i vizuálně. No, jo, že? Máme docela hezký archív třeba teď, jak vlastně přidali ten krásný kruháč před Prašnou bránu. Krásný no. Gotický kruháč. Tak vlastně máme i obrázky, jak to vypadalo předtím a že to jako nebylo vlastně hnusný. Že to nebylo. To jako máme, no. A... Takže tady by stačilo třeba udělat cestičku tam. Jo, aby měli kudy. Aby měli kudy. No tak to je pravda, že to je les, kde je udělaný chodník, ale pak vede pěšina jinudy, protože lidi najdou jinou cestu, většinou kratší nebo tak. Tak někdy se to řešilo tak, že se teda ta pěšina pak udělala tam, ano. Aby jak si to nevydupávali. No ale vy, když točíte tolik videí, tolik let, tak vy musíte to město znát naspamět, třeba tu Prahu. Vůbec. Vůbec? Ne. Stále nás něco překvapuje. Stále poznáváme, překvapuje. A poslední hit teďko? Kavárna v Umprumu, a to nevím, jestli můžeme říct do televize. To můžeme říct. Co? Mikulanský, úplně super kavárna, schovaná nová budova Umprum a tam musíte se zapsat do knihy jako host a je to krásné místo. To muzeum Umprum? Ne. A neví, dobrý. Budově muzeum, Umprum? Muzeum Umprum. Ne, v budově Umprum. No, ale ona je nová ještě, teď právě. Dobře, kde je ta kavárna? Vyklop to. V budově Umprum? No, ale v nové budově. Jo, v nové budově Umpru. Aha. Ale já jsem koukal, že jste... nás všichni Umprumáci, ale vykostěj zaživa, kamaráde. No, ono jich naštěstí moc není, tak to je. Nevykostěj vás, ne. Ale já jsem koukal, že jste měli taky takový ty reportáže o tom, jak lidi kupují dálniční známky a takovýhle. To taky to zase patří mezi ty šidírny, jo? To je problém, kdy... Když si kupujete zahraniční známku, ať už my Češi do zahraničí nebo cizinci, co přijíždějí sem, tak můžou naletět na službu, která ji prodává dráž, než ji oficiálně prodává stát. Asi jako kdyby někdo stál u metra u vstupu a prodával by jízdenky, tvrdil by, že je oficiální prodejce, ale stále by dvojnásobek. No tak já vám řeknu, to dělají i s tímhle pořadem. To prodává zahraniční server, lidi to koupí, ale jako přes českou stránku. A pak nám píšou, že to stojí 1500 a ono to stojí 600. To je zase, jestli máte někoho, kdo je ochotný zaplatit 1500 korun. No asi teda... dva byly a oba ležejí teď. Jsou na léčení, oba. Ne, oni nám to psali, jako co to je za zvěřinec, že to je tak drahý, nebo já nevím co. A pak se ukázalo, že to kupovali na přeprodejním serveru, který ale mimo Česko. A on jim to prodal, když to byli ochotní zaplatit. Mě by nikdy nenapadlo, že se s váma dá obchodovat. Jako, a to je dobrý nápad. Dobrý artikl. No to není dobrý artikl. Jo, ne, tak pardon, já se na to už dívám občas optikou toho podvodníka, nebo toho šmelináře. No já ale už... oni okrádají často ty turisty, to byla taky vaše specialita, že jo? Ano. Turistický ruch jako takovej. Tak tam je to trošku něco jiného, ale tohle to je okrádání tady uvnitř. Jako, když si ty lidi nechají okrást sami svou iniciativou, že jdou na nějaký server, no. A tohle to nesledujete? Tyhle ty šmeliny ze serverama. Tyhle ty lísky máme trošku v merku a chtěli jsme to dělat. No. A možná k tomu ještě podle mě časem dojde. No. Já už jsem teď pochopil. Ano. Lístky jako sem fyzicky našou. No jasně, no to je jako obrovský podvod. Pardon, no. Já jsem to vůbec nechápal. Tak čověče. A to jsme... Já jsem se teda snažil dostat. Kámo, to směr máš do mě jako... Jste byl nemocnej minulej týden? Ne. Já už jsem to pochopil. Jo. No jestli, a takže oni tady lehli během toho představení ještě jako. Ne, to ne. Potom, oni nám psali maily, že to je, co se jim stalo, že ostatní to měli za třetinu než oni. No a zaplatil tady někdo 1500 za vstupenku? No tady ne, ale no. Oni nám psali, jako proč to nedržíme regulérně v ceně a my jsme říkali, ale my za to nevíme, vůbec nevíme, co to děje, že jo. No, to je jasný. No. Máme to v merku, no, jako určitě tomu chcem se věnovat. A jenom k té dálniční známce, tam to možná taky zapadlo. Podle mě pan Kraus zmiňoval hlavně ty budky, který, a to je zase podvod, který vlastně
vás jako Čechů se týkat nebude, protože si tu dálniční známku tam nebudete kupovat. Je to na dálniční hranici, na hranicním přechodu. Já si kupuju elektronicky, ne? Přesně tak, jenže ten turista, který neví, že máme elektronickou dálniční známku, tak jde k budce. Tak tam jde k budce, ve který stráví prostě třeba hodinu a půl, protože když jsou Velikonoce nebo různý svátky primárně v Německu, tak se tam fakt vytvoří neskutečně dlouhá fronta. Jo, to jsem viděl fotky, tam je ohromná fronta. A to je jako šílenost a oni tam čekají, aby si koupili známku o 8 euro dráž. Místo toho, aby si ji koupili v mobilu, protože ty oficiální budky náš stát velmi šikovně schoval na konec parkoviště, který, když na něm parkují kamiony, tak ty budky oficiální ani nenajdete. To vlastně nejde. Když je tam někde QR kód, abyste se ho naskenovali, tak je v takové vejšce, že jako musíte mít telefon s žebříkem, jestli se prodávají, abyste to jako dokázali. Takže to je jako velký problém. A největší jako škoda tady tohodle je, že tím, že se tenhle podvod netýká Čechů, tak to vlastně, proč bychom to řešili? A teď mě napadlo, že si postavím budku. No. Už to je rozebraný. Je to jako frajer má obšancovaný všechny ty přechody. Jo. No to tak bývá, že tady se to vlastně neřeší, protože Čechů se to netýká, tak to byli ty taxikáři svým způsobem taky, když to se trošku probíralo. Teď jsme to řešili s jedním policistou na hlavním nádraží, kdy jsem se ho ptal na taxikáře, který stál na vyhrazeném místě pro policii a ten policajt říká, a mi to nevadí, jako já taxíkem stejně nejezdím. Já to je ono, no, já taxíkem nejezdím. Abych si tady taxíka nevzal a říkám, no tak jako. No ale, no tak já vám řeknu, to dělají i s tímhle pořadem. To prodává zahraniční server, lidi to koupí, ale jako přes českou stránku. A pak nám píšou, že to stojí 1500 a ono to stojí 600. To je zase, jestli máte někoho, kdo je ochotný zaplatit 1500 korun. No asi dva byly a oba ležejí teď. Jsou na léčení, oba. Ne, oni nám to psali, jako co to je za zvěřinec, že to je tak drahý, nebo já nevím co. A pak se ukázalo, že to kupovali na přeprodejním serveru, který ale mimo Česko. A on jim to prodal, když to byli ochotní zaplatit. Mě by nikdy nenapadlo, že se s váma dá obchodovat. Jako, a to je dobrý nápad. Dobrý artikl. No to není dobrý artikl. Jo, ne, tak pardon, já se na to už dívám občas optikou toho podvodníka, nebo toho šmelináře. No já ale už... oni okrádají často ty turisty, to byla taky vaše specialita, ano, že jo? Ano. Turistický ruch jako takovej. Tak tam je to trošku něco jiného, ale tohle to je okrádání tady uvnitř. Jako, když si ty lidi nechají okrást sami svou iniciativou, že jdou na nějaký server, no. A tohle to nesledujete? Tyhle ty šmeliny ze serverama? Tyhle ty lísky máme trošku v merku a chtěli jsme to dělat. No. A možná k tomu ještě podle mě časem dojde, no. Já už jsem teď pochopil. Ano. Lístky jako sem fyzicky našou. No jasně, no to je jako obrovský podvod. Pardon, no. Já jsem to vůbec nechápal. Tak člověče. A to jsme... Já jsem se tam snažil dostat. Káma, to směr máš do mě jako... Jste byl nemocnej minulej týden? Ne. Já už jsem to pochopil. Jo. No jestli, a takže oni tady lehli během toho představení ještě jako. Ne, to ne. Potom oni nám psali maily, že to je, co se jim stalo, že ostatní to měli za třetinu než oni. No a zaplatil tady někdo 1500 za vstupenku? No tady ne, ale oni nám psali, jako proč to nedržíme regulérně v ceně a my jsme říkali, ale my za to vůbec nevíme, co to děje, že jo. No, to je no. Máme to v merku, no, jako určitě tomu chcem se věnovat, ale jenom k té dálniční známce, tam to možná taky zapadlo. Podle mě pan Kraus zmiňoval hlavně ty budky, který, a to je zase podvod, který vlastně vás jako Čechů se týkat nebude, protože si tu dálniční známku tam nebudete kupovat. Je to na dálniční hranici, na hranicním přechodu. Já si kupuju elektronicky, ne? Přesně tak, jenže ten turista, který neví, že máme elektronickou dálniční známku, tak jde k budce. Tak tam jde k budce, ve který stráví prostě třeba hodinu a půl, protože když jsou Velikonoce nebo různý svátky primárně v Německu, tak se tam fakt vytvoří neskutečně dlouhá fronta. Jo, to jsem viděl fotky, tam je ohromná fronta. A to je jako šílenost a oni tam čekají, aby si koupili známku o 8 euro dráž. Místo toho, aby si ji koupili v mobilu, protože ty oficiální budky náš stát velmi šikovně schoval na konec parkoviště, který, když na něm parkují kamiony, tak ty budky oficiální ani nenajdete. To vlastně nejde. Když je tam někde QR kód, abyste se ho naskenovali, tak je v takové vejšce, že jako musíte mít telefon s žebříkem, jestli se prodávají, abyste to jako dokázali. Takže to je jako velký problém. A největší jako škoda tady tohodle je, že tím, že se tenhle podvod netýká Čechů, tak to vlastně, proč bychom to řešili? A teď mě napadlo, že si postavím budku. No. Už to je rozebraný. Je tam na... Jako frajer má obšancovaný všechny ty přechody. Jo. No to tak bývá, že tady se to vlastně neřeší, protože Čechů se to netýká, tak
To byli ty taxikáři svým způsobem taky, když to se trošku probíralo. Teď jsme to řešili s jedním policistou na hlavním nádraží, kdy jsem se ho ptal na taxikáře, který podvodního, který stál na vyhrazeném místě pro policii, a ten policajt říká, a mi to nevadí, jako já taxíkem stejně nejezdím. To je ono, no, já taxíkem nejezdím. Abych si tady taxíka nevzal a říkám, no tak jako. No, ale